Krásné nedělní odpoledne všem příznivcům mobilních komunikací. Ač to zprvu vypadalo, že dneska bude téma jak eskimáků na poušti, nakonec se přece jenom urodilo, takže se připravte na pořádnou jízdu. Dneska si přijdu na své snad úplně všichni. Řeknu vám o novince u Apple, komu se nejvíc vloni prodávali mobily, jaké nové Xiaomi se u nás představilo, co všechno uniklo u Samsungu, že OnePlusu možná dáme brzo s bohem a šáteček, no a připravil jsem si pro vás i jednu veselou a neobvyklou tečku na závěr. Nebyl by to ale pořádný huráňus bez našeho tradičního sponzora a zbrusu nových sluchátek Hivebeats, která sežnete už pod 800 a nabídnou líbivý design, celkovou výdrž až 20 hodin, voděodolnost IPX4 a skvělý zvuk s technologií MaxBass. Kdybyste se o nich chtěli náhodou dozvědět něco víc, stačí kliknout na link dole v popisku videa. A teď už se pohodlně usaďte a začínáme. Nemoc často vás informuji o nových aktualizacích, ale dneska přece jenom výjimku udělám. Apple totiž uvolnil nejnovější aktualizaci iOS pro naše iPhony s pořadovým číslem 15.4. Nutno všem podotknout, že zatím jde o vydání pro vývojáře, ale zhruba do měsíce by se měli dočkat i běžní uživatelé. To, proč si tato aktualizace zaslouží místo v dnešním díle, je fakt, že konečně po 2 letech pandemie přinese možnost odemykání mobilního telefonu i s nasazenou rouškou. Jestli tady nepatří mezi šťastlivce, kteří to až doposud obcházeli hodinkami Apple Watch, konečně už brzo odzvoní otravnému sundávání roušky či zadávání kódu. A nebyl by to Apple, aby nás letos nepočastoval i malou aktualizací nových emoji od těch užitečných až po ty nejdivnější. Hod jsme se vyvinuli do kultury rušení a popírání absolutně všeho normálního, včetně teda matky přírody. A tak těm progresivnějším z nás, kteří uznávají asi 850 druhů genderů a 150 pohlaví, přijde naprosto v pořádku, že nově si budou moci vyměňovat třeba i emoji zobrazující těhotné muže. Tolik zní oficiální překlad z databáze emoji. Na druhou stranu, v našich českých končinách by se takový emotikon mohl třeba uchytit pro, já nevím, časté konzumenty zlatavého nápoje. No a ještě jedna aktualizační zpráva. Jestli jste měli na některých nabíječkách problém dobít svoje hodinky Apple Watch, na ty již aktualizace dorazila, tak honem instalovat. Zprávu o vývoji trhu tento týden publikovala společnost Canalys. To je ta společnost, kterou se tak často v lokálních průzkumech zaštiťuje Realme či Xiaomi. Tentokrát ovšem se jedná o globální čísla za minulý rok, která ukazují, že trh se opět vrátil k předcovidovým číslům roku 2019. To je celkem úspěch, když dokonce vezmete v úvahu, jak obrovský nedostatek součástek byl minulý rok a že na spoustu zákazníků se asi ani nedostalo. No a jak si stojí jednotliví výrobci právě teď? No, na prvním místě je neochvějně stále Samsung, držící s 274,5 milionem dodaných telefonů přes 20% veškerého trhu. Za ním je se 17% Apple, kterému dýchá na paty třetí Xiaomi. To má našláplo na plné čáře, protože jednak využilo vyklizených pozic Huawei, ale také tím pádem meziročně narostlo o 28% na celkový tržní podíl 14%. Za Applem, který si meziročně připsal 11% nárůst, zaostává o zhruba 40 milionů kusů, což pro tohoto čínského výrobce by mohlo znamenat při udržení stejného tempa skok na druhou pozici za nějaký ten rok a půl. To jsou čísla samozřejmě globální a na jednotlivých trzích značně se mění. Zatímco u nás se střídá na prvním místě Samsung s Xiaomi, třeba na domácím americkém trhu jednoznačně kraluje Apple s 57% tržním podílem a vede tak o více jak 30% před druhým Samsungem. To je pro zajímavost ještě větší tržní podíl, než měla u nás kdysi Nokia v dobách své největší slávy. Konečně si tento týden svou evropskou premiéru odbyla i celá série telefonů Redmi Note 11. Novinky nesou dle očekávání označení Note 11, 11S, 11 Pro a 11 Pro 5G. No a vím, že už je to poměrně otřepaný argument, no ale vzhledem k pandemii a nedostatku čipů je zatím jediný potvrzený termín u nejlevnějšího Redmi Note 11. Ten se objeví už 17. února a doplní tak Poco M4 Pro 5G, které se na našem trhu objevilo už před Vánoci, no a s celou 11. sérií pak má pár společných prvků. Každopádně k redmičkám a jednotlivým rozdílům bude to trošku více čísel, samozřejmě, tak snad se v nich nestratíte, no a pochopitelně čím vyšší model, tím se něco málo vylepší. Takže
Pokud chcete menší a kompaktnější zařízení, vyberete jeden ze dvou nižších modelů 11 a 11S. Ty budou vybaveny 643 palcovým displeji s 90 Hz obnovací frekvencí, zatímco zbylé Pro a Pro 5G pak dostanou o něco větší 6,67 palcový AMOLEDy se 120 Hz obnovací frekvencí. U procesorů dostane i nejnižší model celkem slušný Snapdragon 680, prostřední dva modely už lepší Helio G96 a nejvyšší Pro 5G se bude pyšnit Snapdragonem 695 a jako jediný samozřejmě nabídne sítě páté generace. U fotoaparátů tam je to krapánek jednodušší. Všechny čtyři telefony mají 8-megapixelový širokouhlý objektiv. U hlavního foťáku zase nejnižší model je vybaven základním 50-megapixelovým senzorem, který znáte z nespočtu levných telefonů. A 11S, 11 Pro a 11 Pro 5G už dostanou lepší 108-megapixelový senzor spojující 9 pixelů do jednoho. Ten zase znáte z nespočtu telefonů střední třídy od 7000 až třeba po 18000 u Motorola Edge 20 Pro. No a konečně u všech telefonů, kromě nejdražšího Pro 5G, najdete také kombinaci 2-megapixelového makra a 2 megapixelů pro rozostření pozadí. Pro 5G pak z nějakého nepochopitelného důvodu onen portrétní objektiv postrádá. No, na druhou stranu, žádná škoda, tahle dvojice je stejně u všech telefonů tak nějak asi do počtu. Společně potom pro všechny telefony jsou stereoreproduktory, jack na sluchátka, čtečka otisků prstů na boku nebo 5000W baterka. Jak už jsem ale říkal, termín všech modelů až na základní 11 je však v nedohlednu. A tak si primárně stejně budete vybírat, jestli zvolíte Poco M4 Pro 5G a nebo Redmi Note 11, které by se měly prodávat za podobnou cenu 5990. Jak už název napovídá, rozdíl je ve prospěch Poca v podpoře sítí páté generace, rychlejším procesoru a větším displeji, který je ovšem pouze IPS-kový. Chybějící dvojice 2+2 zbytečných fotoaparátů asi vem čert a tak finále stejně bude asi jenom o tom, jestli je lepší, ale menší displej, anebo horší displej a lepší a rychlejší procesor. A když už jsem u Xiaomi, mám pro vás dobrou zprávu. Už brzo se dočkáte ve většině loňských telefonů nového MIUI 13, které míří na globální trhy. Jak už to ovšem u Xiaomi bývá, přechod na vyšší generaci MIUI neznamená nutně i přechod na novou verzi Androidu 12. I letos tak bude přechod probíhat ve dvou fázích a v každé se dočkáte nějakého toho vylepšení. Zatímco tedy MIUI 13 se spíše zaměří na zlepšení fungování celého systému, což znamená o 60% zlepšení efektivity úložiště, o 10% lepší bude zase optimalizace baterky nebo o 40% rychlejší práce s interní pamětí. Naopak, uživatelské změny, zase v podobě historie přístupu k aplikacím nebo práci s tapetami a dalšími, které jste třeba mohli vidět v Pixelech 6, se dočkáme až pravděpodobně s MIUI 13.5 a ten může být ještě poměrně daleko. Zkrátka dobře. Až dorazí na vaše zařízení nové MIUI 13, pravděpodobně si všimnete, že všechno bude najednou rychlejší a plynulejší, ale nové uživatelské featureky až nejspíš někdy v létě. Už 9. února se představí nové telefony Galaxy S22 společně s rodinkou tabletů S8 a jak už to bývá, Samsungu více jak týden před představením unikla na Twitteru kompletní prezentace, o kterou se postaral Dohyun Kim a vy tak máte možnost se dozvědět už teď, co nás čeká. Všechny tři telefony Galaxy S22 nesou v prezentaci kódové označení ROGO a B0 a víceméně tak potvrzují líky, které se na nás zvalí poslední dobou poměrně ze všech stran. Pro rekapitulaci dočkáme se tedy tím pádem opět třech telefonů jako v minulých letech, pochopitelně s novějšími procesory Exynos 2200 postavených už na 4-nanometrový technologii. Hlavní změnou bude kromě procesoru u S22 a S22 Plus opět pokračující trend zmenšování uhlopříčky displeje o 0,1 palce proti předchůdcům, rámeček kamer už bude nově v barvě ZAT a 64-megapixelový teleobjektiv s trojnásobným digitálním zoomem, který využíval dřív Samsung pro natáčení 8K videa, bude nahrazen optickým trojnásobným zoomem s 10-megapixelovým rozlišením. Vzhledem k tomu, že teda pro natáčení 8K videa je však potřeba minimálně senzor o rozlišení 32 megapixelů, pravděpodobně by mohl tuto štafetu převzít nový 50-megapixelový senzor hlavního fotoaparátu, který konečně po letech vystřídá ostřílený 12 megapixel a tak se dají očekávat nejen jemnější fotografie, ale také i kvalitnější záznam videa.
Pochopitelně není ovšem známý ještě typ použitého senzoru, ale minimálně daleko jemnějšími snímky se chlubí i samotný Samsung ve své prezentaci. Kvůli celkově menším displejům a rozměrům se také, bohužel, zmenší kapacita baterií na 3700 mAh u menší S22 a na 4500 mAh u větší S22+. Teoreticky by však tuhletu ztrátu kapacity mohly kompenzovat úspornější LTPO displeje a procesor, popřípadě byste měli být schopni telefony aspoň rychleji nabít díky 45W nabíječce, která samozřejmě opět nebude v balení. U nejlepší S22 Ultra bude po stránce výbavy změn asi nejméně, to znamená stejně velký displej, jenom s větší světelností, stejné typy i konfigurace foťáků, pochopitelně novější procesor, ale největší změna se tentokrát bude týkat designu. Telefon se odpoutá od designové linky zbylých S22 a naopak se daleko více přiblíží a prakticky naváže tam, kde skončil Note 20 Ultra. Dočkáme se tedy daleko hranatějších tvarů, pravděpodobně i oné nádherné bronzové barvy, ale hlavně také integrovaného stylusu přímo do těla telefonu, jak jsme byli zvyklí právě u klasických Noteů. S22 Ultra tak bude v podstatě vylepšený Note 20 Ultra o baterku, druhý desetinásobný teleobjektiv a aktuální procesor. Prostě to, co Noteu před 2 roky chybělo, a nebo mu třeba bylo vyčítáno. Takže teď už víme vlastně naprosto všechno a nezbývá, než si počkat na oficiální odhalení a na to, s jakou startovní nabídkou na cashback či trade-in nebo dárek zdarma na Samsung překvapí tentokrát. Poměrně zajímavé změny se dějí uvnitř OnePlus. To, že se firma integruje zpět do mateřského OPA, je předpokládám všem známá informace a taky teď otázkou, kde až se ona integrace zastaví a zda to nakonec nebude znamenat třeba úplný konec značky OnePlus. Připomeňme si totiž, že loňské očekávané 9Tčko nevyšlo vůbec a letošní OnePlus 10 Pro spíš víc než nějaký posun vypadá jako OnePlus 10 bez Pro, protože je v jistých ohledech i horší než loňský model. Podle čínského leakera Digital Chat Station to je sice údajně tím, že letošní novinka se původně vyvíjela opravdu jako odlehčený OnePlus 10, a protože na pročkovou verzi nebylo dostatek součástek, narychlo došlo k přejmenování klasické desítky na pročkovou verzi, no a v průběhu roku bychom se pak měli údajně ještě dočkat nějakého modelu Ultra. Ten by měl adaptovat nový koprocesor pro foťáky Marisilicon X od mateřského OPA a samozřejmě by se měl právě na tomhle poli dočkat značných změn. Jestli je to ovšem tak, nebo OPPO následuje příklad třeba německého Volkswagenu, který si všiml, že naše Škodovka předčilého VVčko taky pěkně zařízl, já nevím, těžko říct. Tenhle týden se totiž objevila i další zpráva ohledně nadstaveb obou výrobců. Připomínám, že OnePlus dlouhodobě patřil mezi výrobce přinášící velmi rychlé aktualizace, i přesto, že vyvíjel zvlášť nadstavbu pro Čínu s názvem Hydrogen OS, a nebo potom pro globální trh Oxygen OS. V Číně už nadstavba zanikla a nahradil ji Color OS od OPPO, no a podobný osud asi čeká i oblíbený Oxygen OS. Podle posledních zpráv totiž oba výrobci sloučí své nastavby do jedné s názvem H2OOS, což je ochranná známka, kterou mimochodem vlastní OnePlus již od roku 2015. Jestli tohleto sloučení platform bude znamenat stále dvě vedle sebe fungující společnosti nebo definitivní konec OnePlus, já nevím, těžko říct, ale jedno je jisté. A to, že to, co dělalo OnePlus OnePlusem, už začíná být definitivně pryč. Ať již je to rychlý systém aktualizací, vlajkový telefon s minimem ústupků a skvělou cenou, uživatelsky přívětivá nadstavba, tomu všemu se zdá být konec. Škoda, všechno dobré jednou končí, ale abych se nerozloučil smutnou zprávu, mám pro vás ještě jednu veselou, úplně ale z jiného nemobilního soudku. Tento týden jsem totiž četl o tom, že Česká republika je společně se Slovenskem jedinou zemí v EU, která nemá svého národního ptáka. Ano, slyšíte dobře, nemáme prostě ptáka. Naštěstí se ale podařilo naší vládě dát do programového prohlášení, že ptáka si vybereme, ale spolek ornitologů hned přispěchal s dobrou poznámkou, že kde toho ptáka vlastně upotřebíme. A Amíci mají svého orla v pečeti prezidenta, Litevci za svého čápa na standardě prezidenta, ale u nás nejdřív ptáka vybereme a pak budeme teprve řešit, co a kam s ním.
No a nejvíc mě pobavila anketa na jednom serveru, kde podle hlasujících je nejpříznačnějším ptákem pro Českou republiku straka. Tak jsem rád, že humoru máme i v této době pořád dostatek a našim zákonodárcům přeju, aby se z volby ptáka nestala nějaká fraška. No a když už ve vládě máme i ty piráty, já nevím, jsem zvědavý, jestli ti třeba navrhnou národního ptáka papouška a místo oblíbeného piva by se pak mohl stát národním nápojem třeba rum. No, tak tu jsem každopádně zašel moc daleko, další úvahy si zase nechám pěkně na apríla, přijím všem krásný zbytek víkendu a zase čau u dalšího videa.